Mr. Sandman, bring me a dream. Bum, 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 bum. Make him the cutest that I've ever seen. Bum, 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 bum. Give him a lift like roses and clover. Dorazila si. Hledám svého bratra. Před půl rokem se ztratil a policie ho prohlásila za mrtvého. Ale já vím, že to není pravda. A víte, kde se ztratil? Zhruba v téhle oblasti. Jste si jistá? Ano. Podívejte se, tam se dějou divné věci. Já jsem sice tvrdák, ale tohle je moc i na mě. Asi si za ty peníze najdu někoho jiného. Co jste to řekla? Co to děláš? Ne! Zvuď se! Co se stalo? Měla jsem vidinu. Vidinu? To může znamenat tam jedinou věc. On už si tě našel. Musíme se schovat. Pojď za mnou. Už jsme v bezpečí? Asi jo. Udusená tráva. Mrtvola! Je mi líto, ale tvůj bratr je asi mrtvý. To je on! Bratr? Ne, to už není tvůj bratr. Jeli-li chlebíček? Nebo snad rohlíček? Mám všechno. Teď už nemůžeme utéct. Jdeme mu dát na prdel. Thank you.
Ty svině. Jsi další? Ne tak rychle. Já ještě neskončil. Trhej! Ha, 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 ha.